Šíma, jak je to dlouhý. Tohle uděláme short z tohohle. OK, čau lidi, dneska jsme vám chtěli ukázat. Je to orloj, to je orloj. Ano, to je brněnský orloj. Šímo! Dobře. Dejte paní Šímo? krátce Best Burger. Jste ready? Lidi, ukážu vám specialitu v naší restauraci. Šímo, já to musím jít rozbít okno. Je to nejvíc speciální Harry a nikde Potter. jinde to neuchutnáte. Nechtě Musíte rozbít prostě sklo, přijít. aby se to tam vůbec vlezlo. A můžete být s tímhle Harry Potter. Kluci, Já jdu lidi, rozbít dívejte. Tohle je nejlepší jídlo všech dob, vařená krysa. Jedině u nás. Jedině u nás. Musíte si vezme koupit sklo. Šímo, vařenou dejte krysu. sem. To má Teď 6 tam metrů. orloj. Jediná krysa. Je vařená. To by to prostě Šimo, nedělalo. sežer to. Šimo, sežer to. Dej to někomu. Kdo chce finest On by burger? to rád chtěl, tady ten člověk. On to nikdo nechce, to je úplně jedno. Dej to někomu. Dej to komukoliv. Tenhle, Dej to komukoliv. no skin. Dej to. To je moc těžký. Kluci, to už nehoří. Sežral to někdo? Dej to tam. Dej to. Dej mu to, Mr. Clean. Dej mu to. To nejde. My to musíme chytit sobou stranu. To dám. Ne, ty moc. My to tam. To nikdo. Jak jim to máme dát? Já si jdu prostě jít bacon. Já nevím. Vemte si Pojď. to. Bude to jít tak 3 týdny. Dá 2000. Kluci, jdu dát Mr. Cheese. To nikam Kluci, jdu dát nedáme, Mr. dá 2000. Cleanovi. Tebe jdu smažit, Kluci, jdu počkej. dát Mr. Cleanovi něco. To je moc Slanina. těžký. It's too heavy. Tady máte bez Mr. očí. Cleana. Pane Cleane, mám pro vás slaninu. Někdo chce specialitu, Někdo. Kdo teďka Kdo je přišel? někdo? Tady, please make Tady. me the best burger. A Dej mu to. nadzvednout? Počkej. Já jdu z druhý. Musíme to narovnat. Kluci, Mr. Clean odejde. Nepotřebujeme Mr. Cleana. We do not care about Mr. Ne, Mr. Clean odchází. Tak ho Jdeme usmaž. do mrazáku. No jdu. Počkej, Jak je to spalovat? Jak je to spalovat? flip. Ne, Nech Tam mě moc to velký. spalovat. nech mě Clean. to spalovat. Ne, Ne, počkej, Šimo, fakt. kluci, Mr. Clean, Okay. Mr. Clean utekl. He is escape. Ne, počkej, Yes, ale teďka. Ne, nesmíš to flipovat. To je taková. Jenom zvedni to. Tak. Teďka to jenom zvedněte to. To je těžký. Teamwork. To je moc Jsem- too heavy. Hej, to je vrak hajlu. Kluci, musíme to, obávám se, že to musíme vyhodit. Ne. Nebo, To půjde. pojď. Ale jo, pojď, narvi to tam. No. Ne. Ale my to musíme takhle, on si tam zasekl nahoře. Si je to dokopat. Já to zkouším. Kámo, já vím, že ti... To půjde. Je to tahá. Počkejte, já to zkusím vytáhnout. Počkej, já to vezmu jako krysa. To nejde. OK. Jo, to půjde. Šíma, pojď. Počkej. Já to vezmu Pojď. jako krysa. Počkej. Já se stanu krysou. Ne, já Já budu jsem krysa, myslela já mám tohle. speciální krysy, já budu krysa. To A já půjde. to vezmu a donesu mu to. To půjde. Já vím, že to půjde. Ok, já to vezmu. Já už jdu. Ty vole, Já budu rychlejší krysa jak ty. narvi to na té střechy. Interakт. Počkej, já mám nápad. To IQ nápad. Interakт. To nefunguje, jo už. Kluci, jsem krysa, já to vezmu. Počkej, ne. On už to bude Já žrat. jsem to vzal. Jo, Já mám meč. Já mám meč. ona to Kluci, já mám meč. Já mám meč. Pust to. Já mám meč. Počkej, Já mám vezmu meč. tebe. Já vezmu tebe, Já mám meč. Já vezmu tebe a dáme to nikomu. Hej, nech mě. To ne, stůj. Zkusíme to někomu dát. Opustil. Já jdu tohle jenom usmažit, počkejte. Já vím, že to půjde, kámo. To musí jít.
Já dělám ten nejlepší burger, pane. Já jsem Krysa, jo, tak mě spatřil. nezabíte. Pane, to je ten nejlepší burger what ever you seen. Hej, dobře, víš co, dáme ho dát do mrazáku. Čího, já se bojím, že to je moc velký. Dávny se. Já to vezmu. Ok, máme o jednoho Dej mu to, člověka míň. Honzo, běž k němu, dej mu to. Je, počkej, já se sejdu zase. Ty jsi už chodící pér. Dej mu to. Borci, já budu Krysa, počkej. Dej to nahoru. Jo. Jí to? Běž Jí to? dopředu, běž dopředu. Ne, Honzo, co děláš? Hej, kde je kanál? Já jsem ztratil, kde je kanál. Honzo, však teďka jsi na tom byl, pojď ještě rychle. Pust to, ne. Natoč se do boku. Chyť to Hej, borci, zase. já... Honzo, chyť to zase. Chyť to. Dobře. Borci, kde Mám to. je ta Ne, nemám. blbost? Dobrý. Mám to. Jí to. Jí to? Ano, Zdeněk Polorák stojí. Kolik? Bet, not gonna lie. Jak jako, a ještě tady zbylo toho masa tam bylo. Jo, bylo Co? to bet? Bylo to bet? Vemte ho. Bylo to špatný. Ne, počkej, ne, počkej, on je svědek našeho jediného nejlepšího burgu, počkej, my to odpálíme to, potom ho tam dáme. Šimo, chceš být Krysa? Rajče, musím vzít Rajče, Borci, kde je ten plamenomet? Takže první si zažiješ toto. Lamenomet? Dobrý, ten jsme nechali v taková kuchyni. sprcha. Lamenomet jsme nechali v kuchyni. Počkej, já chci něco zkusit. Hej, zapni ten přístroj. Já nevím, kde ani Dobře. hasící přístroj, kámo. Ne, Počkej, jak si dáme reset charakter. tady u toho, jak jsme měli říct ten burger. Já si dám reset charakter. Zapni ho, Jdu. zapni to. Já už jdu. Já už jdu. Jdem ho změřit. Nemohl změřit. Já jsem to zkoušel. Teď, směřo. Co, nemůže hýbat? Nemůže. Nemůžem. Cheater. Tak jdeme ho hodit za střechy. Ne, počkej, tady je hydrant, já ho zkusím rozbit. Co? Nashledanou. Kuce, nashledanou, já odjíždím z téhle práce. Kde je jednou. kanál? Kde je ten kanál? Já chci vidět. Pojď za mnou. Jo, on je tady. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Jede mašinka. Nekouří se jí z komínka. Nekouří. Hej, aha, Šimo, jeli mi to. Nashledanou. Voda, já malé spadl do vody. Ty vůbec. Můžu tady koupit plamenomet v supermarketu? Teda to, No. že... Hej, Šimo, I'm flying. I believe I can fly. To je Šimo, náš border. Šimo, to je nejrychlejší, jak se dostat. Já přesně vím, co... ukaž mi. Šimo, asi taky. Takže toto. Tak si najdi jiného. Tam Hej, je. Kulturál, jak se nejde, Šimo, dívej na sebe. Ne, počkej, to je Honzo. Honzo, dívá se. Hm? Jak to děláš? Mně to Borci? nejde. Víte, co mám? Dostane headshot. Šimo, kopni si na sebe, Šimo. Ale to není... Kde seš? No, kde seš? Na sebe se koukni. Tam je Racek, on nám ukradl to. I Kde believe. seš? Dostane basket. A jo, to je Racek. Já jdu pro Racka. Počkej, jdeš se mnou. Kluci, já jsem... Racku, I'm coming for you. Počkej, borci. Počkej, já to chci ukázat na video, nechtě to ukázat na video. Jo, okej. Ale počkej, já chytí toho Racka. Ne, mě utekl Dej týpek. ho, já to chci ukázat na Kde video. ten Racek? Já ho nevidím. Černoch. Ten, počkej. Ok, já si beru jiného. Šima, vem ho. Šima, To je tady. důležitý. Letíme. Ne, kámo, Harry Potter. A když se to naučí? Já jsem lepší. To je nejlepší. A když si to dáš trošku před sebe, tak dokážeš normálně mega rychle lezat. Kámo, já s ním můžu flipovat s týpkem. Jdeme. Jo. Sakra, to spadl. Letíme. Šimo, já jsem ve vězení. Jak se Tam je Rajče. Šimo, koukni se za sebe nahoru. Hej, lítej. Týpku. Já se jdu dostat na
Šimo, víš, jak je taková, víš, jak odjíždí ten kamion. Šimo, dívej. O, tady basketbalové hřiště. Ty jsi tam dostal? vím. Jo. Jdeme hrát Já jsem basket. nahoře. Michael Jordan. Ne, Borec je pukli nahoře. Potřebujeme další. Uj, Já jsem tam možná trošku bugnul. Já jsem tak ve Aha, vzduchu. dají tou školou. Teď se radost. Já jsem za bordrem, pomoc, já jsem za bordrem. Šimo, Já tady je nemůžu jít ta nahoru, střecha. ta Jsou dolů. free kočky. Šimo, Jsou free kočky. A tady Ve je škole? barikáda. Hej, borec, já jsem si tam sekl, já jsem tady, já jsem za bordrem. Tady je já hasičák. nevidím. Proč tady je hasičák? Hej, tady je... Hej, počkej, hej, chudák ta borka, ona tam zůstane. Šimo, respawni Naučíte mi. se, já ti ukážu, kde je ta střecha. Já ti ukážu, kde je ta Já střecha. potřebuji dalšího člověka, jak se dostat k tomu našemu. Hej, Šimo, jsem u tebe. Mám kanál. Borec tam zůstal. Jo, mám už jsem Šimo! to našel. Já jdu z toho do školy. Já jsem našel úplně jeho bráchu. Jsem našel jeho bráchu, kámo. To. Já jdu za vámi, já jsem se jenom už se ženou auto. Se despawnul nebo někam odešel. Jo. A jo, vlastně ty to fakt můžeš jít do té školy. Že ty hraješ si Michael Jordana? Počkej, to půjde. Co ty dělá Rajče? Já nevím, to tady donesl ten Racek. Ukáž. Tady je škola. Hej, nemůžeš být Dracek. Já dám s ním dunk. Kluci, já jsem mega rychle, já jsem Spiderman. To je geniální. Dejte Hej, like and subscribe, protože toto je skvělý. Já odletím na měsíc. Jo, a pokud byste chtěli ještě video tady z Cook Burgers, tak dejte like. Já letím, jsem Tony Stark. Superman. Kluci, uděláme Hej, video. dva lajky Uděláme lajky a nové video. Jsem pukl na ty střeše. A kde jsou ty kočky zadarmo? No ty myslíš, že odcházíš. Ty krásně letíš se mnou. Hej, tenhle je jediný světek, takže... Borci, leďte se mnou. A Co kde je tady v seš? téhle budově? Nic. Jsou kočky zadarmo? A kde seš? Ich bin Liete, Ne, kde je moje letadlo? Kluci, mě zmizelo letadlo. Ne, proč je na střeše nemocnice? Pojď sem. Tady je nemocnice. Teda školy. Počkej, tam se dá dostat, v té budově něco je. Myslíš ve škole? Ne, tady v téhle továrně, nebo co to je? Borci, to je nějaká pekárna? Jo? Tam se Dej, můžeš jo. dostat. Jet. Šimo, ptáčku, můžeš jít za mnou? No. Já ti chci, abys byl krysa, abys mohl jít na tu střechu. Se dostal do nějakého baráku, ani nevím jak. Počkej, já jsem na to nějaké to special Nejde nahoru na týpka, vylez. menu. Kámo, týpek je Superman. Electric switch? Co dělá? Ale počkej mi, kluci, já se divím. Hele, kluci, kde co by bylo hustý? Jo, Kdyby- tady se otevřeli- Ne, tak neotevřeli. Kluci, kde co by bylo hustý? Kdyby šlo, že by to NPCčko nás prostě zavolalo policii. Co to jako je? Electric switch, tady nějaký electric switch. Šimo, Jo, to jsem zmáčkl. A co to Šimo, dělá? letej se mnou, lítej se Nevím. mnou, Šimo. Co tebou? Mně nejde Počkej, lítat. já potřebuji nějakou oběť. Šimo, Však pojď já si jsem tady moji. za tebou. Šimo, pojď si moji. Pojď, Kde Timo, jste? dělej, tady dolů. OK, lidi, tohle bude asi všechno. Jsem Chrisman. Z tohoto divného náhodného videa, tady Honza jako Krysa. Jdem na ně. Dobrý den, dámy a pánové. Lítáme na Honzovi. Já lítám na spálené maso. Takže čau. Tohle video bylo hrozný, s bohem.